Tak pane, jo. Jsme tady. Předchod, prosím tě. Tak, ještě vydržte chvilinku, já vystoupím. Dobrý den. Vezeme toho pána z Letní, ze Zhořejška. Volali vám určitě. Co běž to je, on je těžce nemocný, my ho známe, on je místní. On jakoby bydlel na Letní a má tam furt ještě trvalý bydliště. Je mu zima, potřebuje najít, říkal, že tejde ne, je potřeba dát dohromady, říkal, že by chtěl pracovat, tak sociální pracovnice, jestli se ho ujme. Tak chtěl, pojďte, vemte si věci. Tak já vám, co jsme se řekli, musíte spolupracovat a oni se o vás postarají. Jo? No já taky doufám, že vás nenajdeme v pozici zase nahoře na Letní. Snažte se trošku. Tak jo, mějte se hezky, na shledanou.